Takže pravý tlačítko v moment, kdy úder dopadne a odevře se kritické místo, na který. Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Po další době se zase podíváme na nějaký anime. Od té doby, co jsem naposledy o anime točil, jsem toho viděl spoustu. Soul Eater, My Hero Academia, Steins Gate, Seven Deadly Sins, Attack on Titan 3. sérku, Soul Eater, to bylo taky dobrý. Ale žádný mě asi nedonutilo, abych k tomu něco řekl, ale teďka vlastně díky Agraelovi jsem objevil jen takovou novinku, na kterou chci dělat takovou krátkou recenzi, tak se na to podíváme. Tak jdem na to. なんて、ゴミが流れてきただけじゃねえか。なんだ。No, takže díky Agraelovi je trošku jako nadsázka, ale něco k tomu řeknu, když už mám v názvu. Spíš to bylo takový to moje klasický buvej. Zahlíd jsem na YouTube jeden jeho let's play, teďka z nový hry, jak se jmenuje Sekiro, což je nová taková samurajská hra od tvůrců Dark Souls, takže jsem na to koukal, docela mě to zaujalo, můj počítač by to asi nerozběh, takže nevím, jestli to budu hrát. No, ale jak jsem na to koukal, tak jsem koukal i do komentářů a najednou tam vidím nějaký komentář, tohle mi připomíná anime Dororo. Takže úplně boom, pro mě úplně mě to takhle praštilo do očí, protože to je takový krátký údajný název. Tak jsem hnedka se na to podíval, protože já zrovna v tuhle chvíli jsem dokoukal One Piece do toho aktuálního dílu, který teďka jakoby běží, takže vlastně bych musel čekat každý týden na další díl a One Piece je prosluhý s tím, že ty díly jsou strašně roztahaný, jsou tam i filery a tak, takže prostě je to fakt otrava na to takhle koukat, takže vlastně neměl jsem na co koukat, tak se to takhle pěkně vůvej sešlo a koukal jsem teda na to, co je to anime Dororo. Takže Dororo, to je vlastně současný anime, teďka 2019 se točí, aktuálně je 12 dílů, teďka budeme čekat na 13. Takže je to vlastně nový. Ale zároveň je to super starý, protože vlastně úplně původní manga, která stojí za každým anime, tak vyšla už někdy v 60. letech. V 69. byla taky anime série, vlastně černobílá, ještě tady máte nějaké ukázky, která vlastně z toho taky vycházela. A teď je to vlastně po 50 letech, takový 50 years challenge. A zajímavý je, že to jsem četl někde v komentářích, že lidi jakoby pátrali po tom, co na to říkají vlastně ty lidi, kteří to viděli v těch 60. letech a teď, že vidějí nějaký ten remake, tak jsem zahlídnul nějaký komentáře, že tam psal někdo o svých prarodičích, kteří prostě to viděli, když byli malí, takže se jim třeba ten remake líbí a tak, jo. Takže to je dobrý, že to je fakt 50 let takový skok. Dokonce ještě v roce 2007 vznikl hraný film na motivy, který jsem koukal, on je na YouTube vidět, tak jsem koukal na nějaký scény, je to fakt prostě úplně C-čkový film s praštěnýma efektama a tak. A to za to asi úplně nestojí, takže koukat na to nebudu, ale to anime, to současný, to 2012, to za to stojí fakt hodně. To vám k tomu prostě řeknu a rozhodně ho doporučuji. Krátce si řekneme teda, o čem to je. Dororo, jak se to jmenuje, to je vlastně jméno jedný z hlavních postav, tam jsou dvě takové hlavnější postavy. Dororo je vlastně takový malý kluk, a který to Dororo znamená v překladu zlodějíček nebo něco takového, takže je to fakt takový jako zlodějíček, který se tak protlouká životem, protože je vlastně sirotek a v jednu chvíli potká toho hlavního hrdinu, který se jmenuje Hyakamaru, a vlastně začne s ním putovat a udělá si z něj takového staršího bráchu. Je zvláštní, že vlastně to anime, ten hlavní postava je vlastně ten druhej, ale to anime se jmenuje podle tohohle, no. Takže zatím se dá možná něco najít. To původní anime se jmenovalo Dororo to Hyakamaru, takže vlastně v názvu byly obě dvě ty postavy. Takže Hyakamaru, to je vlastně ta úplně super hlavní postava. To je v překladu toho Hyakamaru znamená Little Monster, což on vlastně je, protože on když se narodil, tak se narodil vlastně úplně zmrzačný, vlastně je ku podivu, že je vlastně naživu, protože se narodil bez očí, bez nosu, bez rtů, bez kůže, bez všech končetin, takže to bylo jen takovýhle vlastně torzo, ale prostě přežil to, jo. A
No a ten důvod, proč se takhle asi narodil, tak je jeho otec, což je lord nějaký země malý, který vlastně chtěl pro tu svoji zemi prosperitu, pro svý občany, tak udělal vlastně pakt s démonama a vlastně chtěl, aby ty démoni chránili jeho zemi a výměnou za to jim nabídl cokoliv, co je jeho, takže oni si chtěli vzít toho, vlastně toho jeho syna, ale vlastně díky zásahům ještě dalších bohů on to vlastně přežil, nebo to torzo, to, jako to miminko to vlastně přežilo, ale on ho chtěl nechat prostě teda zabít, tak ho poslal služku, ať ho někde odnese, ale ona když viděla, že má vlastně jakoby vůli přežít, že se mu jako sálo nějak na prst a tak, tak ho položila prostě do loďky a poslala ho poprvu pryč. A později to vlastně našel jeden týpek, který se živil tím, že vlastně vyráběl protézy pro lidi, jo? To je taky napůl asi alchymista nebo něco, protože vlastně ty protézy, co vyrábí, tak jsou normálně funkční, jako dneska ty, co se napojují na nervový systém, jo? Že když má někdo prostetickou ruku, tak může hýbat s prstama a tak. Takže on vlastně se tímhletím nějak živil a to dítě objevil a když taky zjistil, že chce vlastně žít, tak se ho vzal k sobě a postupně ho vlastně vychoval, jo? Ale on ten Jakamaru vlastně on, jak je bez očí, bez pusy, bez nosu, on vlastně nemá vůbec žádný smysly, nevidí, neslyší, necítí nic, ani bolest necítí vlastně za začátku a vidí jenom, dokáže vidět, ale vidí vlastně jenom jakoby duše lidí nebo tvorů a tak. No a co taky vidí, jsou vlastně duše různých démonů a monster, který v tom světě žijou a on je vlastně loví, zabíjí, protože se z něj stane vlastně takový zabiják, ten typek, co se o něj stará, tak mu vlastně nechá udělat, tak mu udělá takový čepele prostě na ruce, že má místo rukou vlastně čepele, ještě umí bojovat s mečem a tak. No a to, co zjistím vlastně v prvním díle, nechci toho moc spoilovat, ale tak tohle hned na začátku, že on vlastně tím, jak zabíjí ty démony, tak tím začne získávat to tělo zpátky, takže ten příběh je vlastně postavený na tom, že on se snaží to tělo svoje získat zpátky. Celý se to odehrává v období Senkoku, období válčících států, což je vlastně jako raný středověk, takže to tam je plný vlastně válek, soubojů a bojišť, který jsou posetý mrtvolama a tak. A i ten otec toho hlavního hrdiny je vlastně lord jedný té země a válčí tam se svýma sousedama a tak. Tak to by bylo k tomu příběhu, víc to spojovat nechci a teď vlastně nějaký ten názor, proč si myslím, že to je tak super. Já když jsem samozřejmě to objevil, tak jsem první co udělal, tak jsem šel na ČSFD, dal jsem si to tam vyhledat, abych viděl, jaký tam nějaký hodnocení. Tam to v tu chvíli mělo nějakých 87%, ale ono je to dost nový, jo, takže to hodnocení není úplně moc věrohodný. Bylo tam pár komentářů, tak jsem hledal samozřejmě ty negativní komentáře, protože se rozhoduju často podle nich. A tam jsem našel komentář, že to je nudné a předvídatelné, dvě hvězdičky, tak jsem říkal, no jasně, to ty anime dokážou být, on jich je spoustu. A jak se má člověk vybrat na co koukat, jo. Koukal jsem ale pak i na Anidb, což je vlastně nějaká mezinárodní server, kde je ta komunita mnohem větší. Ta to má hodnocení 8,12, jakoby od 1 do 10. A někdo tam psal, že ta animace je "The animation is too wonderful and this is a must watch." To znamená, že ta animace je tak jakoby super a že to je, že se na to člověk musí podívat, 9 z 10. Tak jsem si říkal, jo, super, tak třeba to, co se mi líbí na těch současných anime, je právě to, že už jakoby ty tvůrci umějí to produkovat a tak a kreslit tak, že ty animace tam jsou fakt dobře udělaný, což platí hlavně pro tyhle ty shoneny, pro ty soubojový anime, kde to na tom hodně stojí. Samotná ta animace právě mě připomněla hodně Samurai Champloo, což je starší anime z roku 2005, ale taky bylo vlastně docela progresivní v tom stylu, jak to bylo dělané. Bylo to víc takový jako komiksový a CGI tam bylo hodně použitý, což tady není, tady to je dost realistický, ale hned jsem se na to vzpomněl. Super na tom je taky to, že to má krátký intro, krátkou vznělku, nejsou tam žádný filery, to jsou takové jako zbytečnosti, ale dost je otrava, když máte prostě koukat na anime a prvních 5 minut tam jsou jenom, je tam prostě nějaká znělka, který prostě musí být v každém anime, musí být nějaká taková super znělka s nějakou hudbou. Tady to je všechno strašně krátký a zároveň, jak je teďka 12 dílů, tak ani jeden z nich není jako vyloženě filler, každý posouvá nějakým způsobem ten příběh dál a v tomhle tam není žádný problém, to je super. Líbí se mi taky to, už jsem to zmínil, vlastně celková ta produkce, jo, protože sice říkám, jak ta animace je super, nebo ta grafika, že je super, že to je prostě současný,
tak naopak je to tak, že takový ty scény, které jsou takový jenom spíš výpravný nebo nějaký minimalistický, tak jsou podaný hodně úsporně, jo, nějaký statický záběry, jednodušší animace. Ale zároveň, když tam jsou nějaký souboje nebo nějaký důležitý dramatický scény, tak prostě se ta animace zpřesní, je mnohem jako detailnější, propracovaná a některý ty souboje, je tam prostě krásně vidět, co se tam děje i v těch prostě hektických soubojích a to je prostě super, jo. Takže za mě jsem rád, když tohle vidím na tom anime, že ty tvůrci s tím takhle pracujou, jo. Je to vidět i u různých dalších anime, u toho One Piece, hodně se o tom diskutuje. Ta komunita vlastně i řeší, jakoby, který tvůrci jakoby, zatím stojí, že nějaký jako legendární grafik přišel do toho týmu, teď se změní celá ta animace toho anime a tak. Takže tady je vidět zatím, že ta produkce, i když to je takový malý komorní anime, takže že vlastně dokážou investovat tam, kam je potřeba, to je super. Takže zatím je venku 12 dílů, teďka v 8. bude 13. Zároveň těch 12 dílů zavírá takovou jakoby první sérii, dá se říct, protože ten příběh dospěje do nějakého menšího vyvrcholení. Rozvíjí se tam teda to téma té války a vlastně těch démonů a monster, je to svět, kde ty monstra jsou dost jakoby každodenní věcí, ale jakoby ty démoni a monstra, oni to nejsou jenom ty monstra, ale vlastně ty démoni jsou i ty lidi, jo, i o tom Hyakamarovi říkají, že to je takový jakoby démon, vlastně démoní dítě, ale oni ty jeho rodiče jsou možná vlastně v tomhle ještě horší a tak, ale zároveň jakoby to dobro a zlo tam není vlastně černobílý, jo, což je zase takový jakoby klišé trochu. Ale je to právě prostor pro to, aby se tam rozvíjely ty charaktery a vlastně ty jednotlivé postavy, které tam začnou vystupovat, jeho rodiče, jeho vlastně sourozenec, tak vlastně každý má příležitost tam jakoby projevit ten svůj charakter a je to prostě hodně uvěřitelný. Není to v tuhle chvíli vůbec pak schematický. A je to postavený teda na tom, že vlastně teda Hyakamaru si bere zpátky vlastně to svoje lidství, ale on vlastně, jak se narodil, tak nebyl vůbec sám sebou, protože vlastně všechno, co měl v sobě, bylo mu vzatý a on to postupně dává zpátky a my jako diváci vlastně začínáme zjišťovat, co se v něm vlastně probouzí, jo. A vedle sebe ale má toho Dororo, který je prostě takový jakoby pozitivní a tak a nechce, aby toho jeho vlastně staršího bráchu ovládli ty démoni, takže je to prostě takový ten napětí tam pořád je postavený. Takže blížíme se k závěru. Jak říkám, podle mě je to skvělý anime nejenom pro fanoušky toho shonenu, toho soubojového anime pro kluky. Myslím si, že by se to mohlo líbit i v pohodě holkám, i když ten shonen se říká, že teda pro kluky, když to zahlídla žena, že na to koukám, tak se ptala, co to je, něco jí na tom zaujalo, akorát jí zas odradilo to, že to je pak dost brutální, že i ten motiv toho, jak on má vlastně místo rukou čepele, že to je na ní už jakoby moc takový jakoby přehnaný, ale myslím si, že to tam může zafungovat taky. Četl jsem ten jeden názor o tom, že to je jakoby předvídatelný a takový klišovitý, což tak trošku jakoby je, není to nějaký super deep příběh, ale vlastně to u těch anime, u těch shonenů určitě je tak nějak jakoby standard a vždycky, to tam vlastně zatím očekáváme a není to ten důvod, proč se na ty anime koukáme. Koukáme se kvůli těm postavám, kvůli těm soubojům třeba a to tam všechno krásně funguje. Ale vlastně nějaká jakoby klišovitost tam trošku je, třeba se mně strašně líbí postava, která tam jedna je, to je vlastně slepej putující mnich, který má nějakou loutnu a v té loutě má schovaný meč a umí s ním strašně dobře bojovat, jo. Takže slepej prostě mnich, který tak jako je doprovází, komentuje to, má prostě takovou nějakou moudrost a vidí prostě do duší těch lidí, tak to je prostě taky jedno velký kliše, ale funguje to prostě parádně. Každopádně poslední poznámku, co tady mám, že prostě i když to je takhle takový komorní, takový drobný anime, tak mě prostě strašně vtáhlo. Hned jsem chtěl vidět prostě další a další díly, i když tam byly nějaký díly, které nebyly, jakože posouvaly ten příběh hodně daleko, tak mě to bavilo vlastně a i přes tu svoji takovou jednoduchost dokázal každý ten díl překvapit, i vývoj těch postav je vlastně překvapující a celkově se to vyvíjí směrem, že se těším prostě na další díly a jediný, co je na tom blbý, je, že to prostě zase teď bude vycházet každý týden a budu se prostě klepat na další díl, abych viděl. Takže to už je fakt všechno. Pokud jste fanoušci anime, tak se určitě na tohle podívejte. Myslím si, že se vám to bude líbit. Pokud jste neviděli nějaké moje další videa o anime, který jsem točil, tak je dávám do popisku. Točil jsem, něco jsem říkal o Hokuto no Ken, Parazit Maxim, o Helsingovi jsem točil samostatný anime a pak mám, teda anime, samostatný video. A pak mám ještě jedno starší video, kde mám nějaký top 10 mých anime, který by možná stálo za aktualizaci, protože třeba My Hero Academia se mi strašně líbí. Ale tak nějak ten seznam sedí, myslím, že mezi nimi je i to Samurai Champloo, o kterém jsem mluvil, takže pokud jste to neviděli, tak se můžete podívat a třeba tam najdete nějaký, který by vás zaujalo, který jste neviděli.
Můžete mi napsat do komentářů, pokud tohle anime znáte, tak jaký na něj máte názor, případně názor na tyhle ty remakey, které se dělají, to jsou dost populární, anebo můžete i něco doporučit, ale zkuste když tak doporučit něco současného 2018-2019, protože nějaký takové doporučovačky už jste mi mý diváci dávali, takže to, abyste se to neopakovalo. No. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like, dneska jsem se dal trošku víc záležet, tak to snad je vidět. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. Tak sice na mě furt něco leze, já jsem si sundal šátek, abych to měl na videu, ale natočit jsem to chtěl, mám brutální poznámky, ale musím to dát víc freestyle, protože jsem to točil jednou podle těch poznámek a se střihama, bylo to prostě jak vynucený, já to prostě nedokážu podle scénáře, no, takže tak. Tak jdeme na to.